Léto skončilo, začíná podzim a s ním i kulturní podzim. A dnes se podíváme s mým hostem, jak vypadá kulturní podzim, nebo začátek kulturního podzimu na městské části Praha 5. Proto je mým hostem Lukáš Herold, místostarosta městské části Praha 5 a zároveň radní pro oblast kultury. Dobrý den. Dobrý den. Tak kam se mohou občané Prahy 5 vypravit za kulturou? Já rovnou řeknu že budeme propagovat dvě akce. <laughs> Ta první je v kinského zahradě 3. září. Co tam bude? No, já to trošku ze široka. Klidně. Uh, jestli dovolíte, my jsme se snažili vlastně po tom otevření, po, po, tom šílenství covidovém, vlastně podporovat co nejvíce akcí na Praze 5. Měli jsme pocit, že jednak tím pomáháme těm samotným umělcům, a jednak, že chceme vrátit kulturu na Prahu 5, aby co nejvíce lidí si to užilo. A je pravda, že si užívalo, že opravdu ten hlad po kultuře po kultuře byl, takže jsme podporovali a propagovali mnoho akcí, ať už to byly, bylo divadlo Bratří Formanů na Náplavce, nebo maličký nádherný koncert operního pěvce Plachetky, prostě co se namanulo, tak jsme se snažili podpořit a vlastně vyvrcholení těchto těch našich snah vrátit pětce kulturu jsou dva koncerty. Ten první je teď právě 3. září a je to MIG 21 v čele s panem Macháčkem a zase má to ten příběh MiG-21, polovina lidí bydlí na pěce, je to vlastně kapela pětková, oni si tak se k tomu i hrdě hlásí, že jsou ze Smíchova a z toho důvodu jsme moc rádi, že jsme se s nima domluvili, že přestože mají teďka velmi plný program, takže si na, na nás udělali, udělali, udělali čas v zahradě kinských open air vlastně zdarma. Já věřím, že to bude, že to bude krásný, krásný, koncert. Je vlastně od 8 hodin, takže i tam nějaké světelné show k tomu bude. strašně se na to, strašně se na to těším. Snad jenom doufujeme, že nebude pršet uh, no, <laughs> já, já, já doufám, že se vypršelo, no, no, já to no. sleduju pečlivě, furt to vypadá, že pršet nebude a a že vlastně i díky e, sponzorům, protože takovéhle věci není úplně e, Dobře, tak le, já, lehké jas. zorganizovat, tak, takže že prostě to ano. všechno dopadne úplně úžasně. A... Já se vás na to zeptám, na ty partnery, kteří podpořili tady tu akci, můžete je klidně jmenovat? Helejte, je to jednak Staropramen, protože také sídlí na, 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 na Praze 5 a vlastně podporuje takovouhle muziku. Pak to jsou vlastně dvě společnosti, které hodlají změnit Prahu 5. A to je Sekera Group, která staví na, no budete, na, na, na těch drážních pozemcích a zároveň Česká spozitelná, která, která vlastně tam chystá svoje nové sídlo, takže to jsou ti, kteří nás, nás podpořili a potom ten druhý koncert, o kterém asi budeme tak hovořit později, list. tak to byly ještě barandovské studie. No tak samozřejmě podporu, podpora kultury je velmi důležitá. Tak můžeme obrátit list a hovořit o té další akci? To už je koncert, skoro bych řekl, že je tradiční. Ač teda bohužel díky covidu ten minulý rok býti nemohl a to, je, to jsou filmové melodie uh, s uh, pražským filmovým orchestrem, je to strašně uh, milé a, a chodí na to spousta lidí a věřím, že i tento rok to tak bude, že se sejde 2-3 tisíce lidí, kteří prostě milují e, filmové melodie e, s tímto symfonickým orchestrem a, a já věřím, že tam jsme zase našli, e, našli právě s Barandovským studiem to e, souznění, že takovýto koncert, který se teď koná po čtvrté, takže se bude konat e, každý, e, každý rok a, a zase je to hnedka druhý den. My to Trošku využíváme toho, že tam máme uh, pódium, uh, takže jeden den si, si užijou uh, migy a ti, co mají rádi filmy a filmové tak melodie, čtvrtého. tak v sobotu od pěti hodin zase zahrada, zahrada kinských vydržet musí počas. Mm -hmm. Do jaké míry plánujete další kulturní akce vzhledem ke covidu? Máte variantu B, to není žádná alegrace. Může zase přijít nějaká čtvrtá vlna, pořád tím vyhrožují. Jak je to na pětce? No, helejte, my jako radnice svým způsobem, tohle to je výjimka, že my sami organizujeme nějakou, nějakou akci těch akcí spíš si se snažíme jenom podporovat, jo. a je to strašně těžké asi pro všechny, kteří dělají v kultuře, kteří se tím živí, prostě plánovat. Akce, koncerty, výstavy a, a nevědět, jestli, jestli ještě v listopadu budou moci, nebudou moci. Prostě snažíme se, seč můžeme je, je podporovat a musíme doufat. Je to, je to, je to strašný svět teďka. Je, no tak snad diváků bude dostatek, protože po kultuře je hlad, ale já tam mám ještě jedno téma, to je Benešova vila. Jaká je situace kolem Beneš, Benešovy vily aktuálně na Pětce? No. Vlastně, jenom abych to uvedl, tak byl to spor o to, jestli bourat či nebourat uh, tuto dominantu hřebenek. Uh, a vlastně stavební úřad nebyl schopen, neměl žádné uh, možnosti, než povolit tu, tu, demolici. Do toho vlastně se jak občané, tak i Praha 5 jak si vložila. My jsme doporučili hlavnímu městu jako účastníku řízení, aby se odvolal do toho rozhodnutí, což učinil a zároveň jsme společně s městem a to myslím, že je fajn, že jsme schopni se přes všechny politické nějaké hádky jednoznačně shodnout, že prostě Praha 5 a hlavní město Praha podalo podnět ministerstvu kultury o zapsání této byly jako, jako nemovitou kulturní památku. My máme informaci z uh, Ministerstva kultury, že začali ten přeskum nebo ten proces posuzování, jestli ta vila je uh, jaksi dostatečně vhodná pro to, aby uh, se stala kulturní památkou. Do toho my nechceme zasahovat. My jsme dali ten podnět a bude záležet na Ministerstvu kultury, jak to, jak to vyhodnotí. Uh, to B, které my v tuhle chvíli chystáme jako městská část, je ten, že my máme pocit, že ty eh, vilové rezidenční čtvrti, že by měly být pod nějakým zvýšeným dohledem eh, i v těch dalších částech, takže my chceme, aby se rozšířila ta památková zóna uh, smíchov. Tak aby uh, se nestávalo úplně toto, to znamená, někdo si požádá a neexistuje žádný žádný mechanismus, jak to významně posoudit, ale aby ta památková zóna v těch rezidenčních čtvrtích byla větší a aby opravdu se zodpovědně posuzovalo, jestli se vyplatí, nebo jestli, jestli je vhodné, aby ta konkrétní vila se zbourala, nezbourala a postavilo se tam něco nového. Protože pravda je jedna, pozemků stavebních v Praze ubývá a hlad po bydlení je stále veliký a tím pádem se vymýšlí různé věci, které nám přijdou, že nejsou úplně optimální. Tak k tomuto vlastně ten, to bude příklad pro další budovy, které by možná stihl tento osud za, za těch starých podmínek. Pozveme ještě jednou na závěr našeho, našeho rozhovoru diváky na dva koncerty, kdybyste to zopakoval. Vážení a milí, přiďte e, 3. září, je to pátek, ve 20 hodin na úžasnou smíchovskou kapelu MiG 21. S Jiřím Macháčkem. E, v čele samozřejmě. A když vám to nebude stačit, anebo když máte nějaké Druhý jiné den. zájmy, tak hned v sobotu v 17 hodin, Pražský filmový orchestr, dirigent Jiří Korinta, nádherné filmové melodie, také v, v kinských zahradě od 17 hodin. Na obě dvě ty akce je vstup zdarma a moc se na vás těším. Mým hostem byl Lukáš Herold, místo starosta v městské části Praha 5, radní pro kulturu. Já vám děkuji a ať se všechno podaří. A já děkuji za pozvání. Krásný den.